nošně. Kozí bobky zase zpívá cestičkou, že má mošnu rodičkou. Thank you.
Thank you.
was my mind. What did you do? I started to pray. To pray, to pray. To Jesus Christ. Why? Because sometimes pray is the only way out. We pray in the morning and we pray in the night. Because God has the power to make everything right. What He did for me, He will do for you. And if you didn't know this, well, now you do. Well, I saw a valley, so deep it was frightening. I put all my trust in the Lord God Almighty. What did you do? I started to pray. To pray. To Jesus Christ. Why? Because sometimes pray is the only way out. We pray in the morning and we pray in the night. Because God has the power to make everything right. Oh, He did for me, He will do for you. And if you didn't know this, well, now you do. Well, I saw a river to buy the cross. I looked on the bridge, but I was lost. What did you do? I started to pray. To who did you pray? To Jesus Christ. Why? Because sometimes pray is the only way out. We pray in the morning and we pray in the night. Because I've got the power to make everything right. Oh, He did for me, He will do for you. And if you didn't know this, well, now you do. We pray. We pray. We pray. We pray. Ta píseň má takový prolog. Vypráví se příběh, že jednou jeden člověk našel vejce. Nevěděl, čí je to vejce, tak ho vzal domů a dal ho do kurníku ke slepicím. Nevylíhlo se ovšem kuře, ale malý orel. Malý orel chodil po dvorku se slepicemi, zobal s nimi zrní a občas metr nebo dva popolétl. Jednou se podíval na oblohu a tam kroužil krásný velký orel. Ptal se ostatních slepic, říká, kdo to je? Slepice se podívaly nahoru a říkají, to je orel, král nebe. My jsme slepice, patříme zemi. Orel se zase sklopil ke svému zrní na dvorku a tak žil a dožil jako slepice.
Jo, ono se řekne, roztáhni křídla a leď. Ale jeden má moc práce a druhý málo času, třetí rodinné důvody a ten čtvrtý, ten má subjektivní potíže. Pátého toho píchá pod lopatkou a šestý vyletěl od zkoušky. Docent mu tam přistřihl křidélka. A navzdory tomu všemu platí, naplno roztáhni křídla a leď. Když ono vysezený hnízdečko je, vysezený hnízdečko, je tam pohodlí a bezpečí, zázemí, závětří, tatínek, maminka, no zkrátka celá rodinka. A bedínka z obrázky a v ledničce klobásky a v ložnici, no tam je vyhřátá peřinka. A navzdory tomu všemu stále slyšíš, naplno roztáhni křídla a leď. Seber svoji odvahu, svůj strach, svoji povahu i svoje ach. Zvedni křídlo pravý, zvedni křídlo levý, hezky se nadechni, pěkně se uvolni. Máš-li závrať, zavři oči, nohy švihnou, hop, a skočíš do božího prostoru. A pak už jenom máváš, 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 máváš. Cítíš, závrať necítíš.
away. Oh, happy day. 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 When Jesus was. Thank you.
Thank you.